Ahoj, váš přátelé, já vás tady vítám, máme tady 7. pokračování našeho mravenčího impéria. Děkuji za vaši podporu celkem na tomto kanále, vůbec usledování a vaší přízně neutuchající. Určitě jste netrpěliví a zvědaví, jak to dopadne s našimi mravenečníkami a mravenčákami dneska. Já jsem hrál zase offline, aby trošku, jak říkám, je to série, takže jsem si s dovolením dal přední linie 3-2. Bylo to zase s tím vůbec tady, ta kombinace těch mravenců Disto, Dešního pralesa, jak sbírali to listí. Už jsme viděli v minulý epizodě velice zajímavá kombinace, tady to bylo samozřejmě podobné s tím, že tady to bylo asi nejdelší vlastně play, let's play z celý tady ty série, co jedu, což ta mise mi trvala asi hodinu a půl. Jednalo se o to, že tam byla zase opět mravenčí kolonie, kterou jsem musel furt a furt vytlačovat, čili furt zhránět jídlo a doplňovat stavy vojáků, takže to byl takový nátlak. Dal jsem to na poprvé, podle mě oproti té jednice naprosto jednodušší, nebo minimálně jsem to pojal líp, už jsem měl nějaké zkušenosti. Ale za mě je to něco jednodušší, než byla ta 3-1, tam to bylo docela záhul, ta rychlost. Takže máme to hotový a nás dneska čeká na to sted, kvůli tomu jste na to klikli, podle mě, protože jste šimbalové a chcete vidět, jak mravenečkové budou zase trpět, stejně jako ten vědec, bláznivej, psychopatický. Každopádně máme tady výzvu Formicalia teda 3, takže tato mise nás pustí dál a tak dále, pana krále, no já si myslím, že můžeme to dneska rozjet. Já jsem viděl nějaký ty mateří kašičky, že jo, nějaký ty věci za ty místa. To všechno teď tady máme a my si postupně vlastně připravíme dneska spolu to Formicalium na tu třetí invazi toho blázna. Takže musíme bedlivě sledovat stavy, máme tady teda celkem slušně jídla, takže nějaké jídlo jako zásobíme, ale musíme se hlídat, no, protože Bůh ví, co si na nás ten šílenec zase prostě připraví. Tak já zkusím vysklit naše Formicalium, uděláme to asi narychlo, abych to... Protože tady to už asi známe, tak já se asi... Jo takhle, ještě si spolu uděláme určitě zásadní věc a to je to DNA, protože máme spoustu mateří kašičky. Respektive 976. Já jsem se rozhodl, že já půjdu osobně do těch střelců. Ty střelci mě fakt baví nejvíc. Máme kombinaci vysokého tlaku, takže jsem se rozhodl, že já dám ještě zeslabení, který ještě bude fyzické útoky, budou ještě po dobu o 40% více poškození. Takže máme úplně vyskylený mravence lesní. No a samozřejmě musíme vyskylit toho majora, protože ten major, to v minulý epizodě bylo vidět, to je opravdu kvalitní útočná jednotka, něco jako Tangard, Alertu, Heavy Tank. A hrál jsem teda výhrušky, jsem si vyzkoušel nic moc. Myslím si, že ten stíhací major omráčení je daleko lepší, takže do něj jdu. No, zbylo mi nějakých 576 kašičky, což není kdo ví kolik, ale zase není to úplně málo. Ještě bych se mohl tady možná něco dělnici bytí. My budeme útoky na dělnici 6 minut, nulové poškození, přátelé si k ní blíž, aby si všiml, jak byli, že přejde do režimu boje. Jedním útokem mi nelze poškodit a více než 20 budu schopit. No, obraná mi nemusela být špatná, ale hbitá se mi líbí víc. Dáme si hbitou, potvrdíme to. Královna. Matku bych ani netento, možná ještě tady mravenčáky. Sebeoprava, mimo boj může regenerovat 4 body zdraví za sekundu. Tak si dáme ještě sebeobranu. No a je to, mám 476 kašičky. Tak já to tady rozdělím, tak nebudeme potřebovat vlastně moc dělnic. V podstatě těch 7 dělnic by tady mělo stačit. Nebo nebudu rozjíždět větší proces, protože tady dělnice většinu jídlu si nasyslím a tak dále. Ale budu primárně preferovat mravence, útoční mravence. Thank you.
Kolonie zatím roste nádherně, hele, mám si to takhle rozpoložil, udělal jsem teda centrální královnu, kterou jsem trošku označil a budu armádu, tady se v podstatě nic jiného dělat nedá, takže beru ze zhora co nejvíc těch fazolí, mám tady i, to je výhoda, že i ty válečníci můžou ve finále, a když sem dám tu dvojku, tak oni mi to vlastně nanosí taky, což je celkem fajn. No tady jsem to rozjel na takovou jakoby úl, 6 hexagon by se dalo říct v podstatě. Jídlo, zásoba, pokusím se to tak nějak vysklit a říkám, preferuju válečníky, tady ty silný a dozadu střelci. Myslím si, že tato kombinace bude připravena na všechno. Pak do toho prsknu ještě pár těch červených, ale těch bude opravdu minimum. No, jsem připravený, jak si myslím. Jak krásně jsem to zaplnil. Škoda, že jsem tyhle hry nedá posunout čas. To je něco, co si myslím, že by tam bylo jako celkem fajn. Hele, můžeme to uložit. Já jsem tady udělal skupinu 5, která bude taková buď čekat, nebo takový mix, že jo, 9-10 giantů a nějakých 8-9 střelců. Kdyby náhodou se něco zvrtlo. Jinak si to jedu tady komůrka na nějakých 30 necelých těch velkých broučáků. Zaměřil jsem se na ty střelce, těch jsem si tady udělal 40. Uvidíme, jak se to oplatí, no samozřejmě nesmíme opomenout ani na ty pěšáky, kteří se způsobem taky oplatí, protože pěšáci jsou víceméně cool, rychlí, mršní a můžou zastavit nějaký konvoj, než se vyřeší třeba nějaký zbytek eventuálně. Takže asi tak nějak celkem vybráno, tady už nemáme ani co brát, koukám, takže tady můžeme všechno přesměrovat naší pozornost na tady tu věc. To je totiž 4, to jsou vojáci, 3, ale a i skupina 5, vlastně všichni tady můžou nosit už jak steklí. My si to pak uložíme, převedeme veškerý zásoby, kolik máme, 16, co nám tam vyjde, to bych si právě chtěl nechat, kdyby se cokoliv něco zvrtlo, a že se něco zvrtnout může, sakra práce. No víc vojáků se mi sem ani v podstatě jako nevejde, kdybych chtěl, já už nemůžu rozšiřovat komůrky, jsem na max. Jídlo mám 16, to asi uložíme, nebo myslím si, že to se nám sem vejde, ještě to zkusím takhle poupgradenout. Takže ještě tady hodíme nějaké vylepšení, aspoň pár těch jídel, tady bychom ještě mohli nahoru ty komůrky, ale já si myslím, že těch 18-19 jídel na tu bitvu je zkrátka dostačující, respektive mělo by být, ale ještě tady máme tři giganty, takže ty si jaky hodíme pěkně semhle do skupiny 5, no skupina 5 je taky silná, ale máme teda máme teda dvojku střelce, 3 pěší, 4 pěší, tak. OK. No myslím si, jak říkám, že jsem připraven, tady oni to schramstnou jak nic, že jo, to půjde hned. Už teda nemáme kam dávat jídlo, tak já budu muset ještě stejně, někam bych něco měl šoupnout, ale já už nemám. Tak počkej, tak ho uskladním, jednoduchý. Nebudeme plítvat přece. Tady máme ještě volné komůrky, tím pádem upgradeneme tyhle. A narvěte to tam, to tady ustavit nemůžu, tady u dělnice už víceméně to taky nepotřebuju, tady na tu bitvu ty stáhneme. Tady to upgradeovat taky nemůžu, tak upgradeu prostě dlaždice, ať odvezeme co nejvíc jídla, těch 2000. V podstatě ze celého hořejiška jsem to všechno sebral úplně důkladně. Tak, my si to musíme teda rozdělit, takže dvojka, střelci. Střelci budou samozřejmě v záloze, jak jinak. Už to tady sbírají, podívej se, 1970, už to máme kam dávat. Střelci budou v záloze, nezbírat nic. 3 pěší, ty půjdou celkem jako první, takže skupina 3 pěší a skupina 4 předvoj, ta už bude číhat zde nahoře. Nikdo nebude brát žádné jídlo, zakazuji plně. 5 bude v záloze, 5 bude v záloze, 5 si dám do zálohy, tady bude 5. No, 5 může jít tady to v jedno. Tak, myslím si, že to máme v pohodě, já si to uložím. Hrál jsem to poctivě 40 minut.
Takže a myslím si, že můžeme jít na to, já se úplně bojím, on je šílenec totiž, ale to už říkám asi 4 epizody. Tak, tady se to mumrejí, tady máme střelce. Kde jsou vojáci? Jo, ty jsou nahoře vlastně vojáci. 4. To jsou mravenečničci. Jo, jedničku vlastně stáhneme semhle. Sbírat půjdeme potom eventuálně až... Až se vyš... Ne, 5 zůst... Ne, 5 byla dobře. Oh, sorry, 1 má být tady, tak. 2000 jídla, uložený to jest. Ještě si to uložím raz. Jsem sám zvědav, jestli moje zkušenosti dostatečné budou na tady to stačit. Na tohle z toho pacoše. Tak, pacoši, co jsi připravil? Jo, takhle ty jsi sem dal. It doesn't matter if the nest isn't perfect. Run the experiment, then clear out the specimens and bleach the equipment. Yes, I know. I'm doing it. And when you are finished here, I think we should have a word about your conduct around the laboratory. I think we should have a word about your conduct around the laboratory. What was that? Nothing. Starting the experiment. Good. Let me know when you have a result. Okay, my little ants. This is it. The winner will have the privilege of joining me for the ultimate test. The real final experiment. The loser will be relegated to the waste disposal. Poraženého smeteme do odpadu, a to je celý teda, jo? Takže jenom souboje. Are connected. Let the war commence! Poraz nepřátelskou královnu. Takže dobrý, takže přes 4 první. 3 za nima. Which colony will strike first? No já spustím první útok, já jsem agresivnější, takže... 5, boom. Ale jsme jenom propojeni hřeškem, ne teda spotkem, jestli to dobře chápu, OK. No tak tím pádem tady ty můžou furt sbírat, tady máme... 4... Jo, užou. To víš, taková armáda. Bum. The Eruptus finally meet. Interesting combinations. I wonder which is more effective. Ta moje. Kde jsou střelci? Střelci, 2. Tak, odsaď. Střelci, pokryjte to nějak. Tak. A proč to nejde, kam se vrací? Všichni mají zakázáno brát jídlo. Ježiš, to je blázen. But what's this? Could it be the almighty hand of God? Ha! Kdo si mě zamáčka? On mě zamačkává. 5 dáme sem, ať se stabilizuje, protože jídlo máme. Takže jsem v pohodě. Dvojka taky už nemusí chodit, 2 tady na střelce, 4 počká tady. Tady to, ty koky, těch tam je teda brutálně. Ty brdo, to bude ještě fuška tohle. Tak, 3 tam furt jde, ale tak 3 bychom taky mohli dát, počká tady. Are fighting very far from their nest. I wonder what would happen if their queen was threatened. Yes, these mole crickets should reveal the relevant behaviors. Ty koksal vysílá pořádnou armádu furt. Mňajajajajaj. Berte to do nich, střelci, potřebuji střelci. Jaj, tak ty teda padli kruto přísně. 5 tady, 4 předvoj, 2 tady, 3 zde. Pak teď by ruka boží měla zasáhnout na druhou stranu, ne, jestli se nepletu. Poraz královnu, ty koky, ale jak? Tak se musím ještě rozrůst, já nemám písečky nic. To je těžké.
Málo všeho, strašně málo všeho, trojka není žádná, skupina pět, no to je jakž takž. No, tak tohle si je teda, no, tak na to budeme se použít důvti. No tak já už je měl, že jo, on mě začal rozmačkávat, tak jako kde to jsme? Kde je nějaká spravedlnost, ty prdě, to je blázen. No samozřejmě, že má potíže. Sklad jídla dobrý, ale jakoby k ničemu, nestíhám to. Nestíhám to upotřebit, OK. I'm not finished with you yet. Pathetic, useless ants. Perhaps this new colony will prove to be a superior research subject. Skapej o ráno. Tak, jdeme na to. Stejný postup, stejná strategie. 4, 2, 3. A jdem. Že mi zase bude rozmačkávat, já už to vím, tak nejsi začneme jenom takhle jemnou kolonii se střelcema v zádech. A to asi nebude mít jako dlouhého trvání, předpokládám. The raptors finally meet. Interesting combinations. I wonder which is more effective. Things seem a little too easy for our raptors. Perhaps I should level the playing field. Schovejte se, dvojka sem. Když to už zase to je, psychopat. Sebere miliardu jednou ranou. No nic, já jsem si každopádně tu trojku připravil, což je fajn. Takže čtyřka jde stále dopředu. Dvojka tady čeká s trojkou a trojka by to teď měla držet tady stůj co stůj. Jestli ne, tak je to špatně. Dobrý, drží, mravenko, to pojď mi. Já to představoval, nemůžu, no, 407 se jídlo dochází, ale bojujem, držíme, FDF, no jo, že už jsou válečníci. Já jo, 50 střelců už. A už prorazili bránu. To je špatný. To tak špatně, ale to je furt strašně moc a já už nám jídlo, to je pruser. On jen roz... Dopojí se kolik, furt jde. Jo, oni berou jídlo z těch mrtvol, tak jasný. Oh dear. Could our colony be in... Možná bych se spíš měl bránit a čekat. Tak jo, vy bestie prokletý, tak to zkusíme ještě jednou teda. Jídlo vplejtovat nebudu ani nemůžu, tady to nechám jakoby to, s tím jsem v pohodě. Tak já nebudu teda útočit a budu počkat, co se bude dít, schválně. Nebudeme agresivní, protože to nám absolutně nevyšlo. A zkusíme teda to, no, zkusíme vyčkávací strategii. Budeme čekat eventuálně na nějaký jídlo.
And when you are finished here, I think we should have a word about your conduct around the laboratory. Ještě víc předimenzovat. What was that? Nothing, nothing. Starting the experiment. Good. Ale možná mě ještě napadlo, že bych mohl, a to ještě když tak zkusím. Bych ještě tady ty zničil a dal bych tady ještě ty silný vojáky, kdyby se to propojilo v jednu mocnou skupinu. The winner will have the privilege of joining me for the ultimate test. The real final experiment. The loser will be relegated to the waste disposal. The former cariums are connected. Tak, jdeme na to. Takže počkej, jak já nevím, tak začnu čtyřkou, normálně klasicky, že to bude vepředu. V čele s dvojkou. A co oni? Oni budou točit první, myslíš? I wonder which colony will strike first. Až budu čekat a nespustí útok ani jedna, tak on je schopný tam hodit vodu nebo něco popohnat nás všechny. Psychouž. No, zatím drámo, ale jako nic se nezměnilo, takže buď jiná taktika, nebo víc štěstí, těžko říct. Teď to teda zkouším takhle obraně, ale těžko říct, jestli to bude nějaký úspěch. Zatím to vypadá celkem slušně, ale... A jsem tam, kde jsem byl, já jsem mrtvý, oni tady odnáší jídlo, podívej se. Ta furt ještě má tu koko, kdo to bere? On to musel postavit daleko víc. Já jsem formálium asi nedostatečně připravil. Oh dear. Could our colony be in trouble? Be careful, my queen. Hodně těžká výzva, hodně. Tak počkej, no takže jako jídlo. 1450, tak počkej, já udělám ještě tady tu věc. Tady ty zničím. Místo toho teda nasadíme modráky. Tak 250 jídla, to není úplně mnoho, ale tak jako mělo by to být znát. No střelci ještě nějaký 358, já jsem si taky nechat na to oživení, že? No prosím, jak jsme se sjednotili do 55. Počkej, ještě jsem nedal tady to, je a jediný to kam lze poškodit o více než 50 bodů. Veškeré, ono vidíš, bytelný, toto si dám. A ještě mu dám tu druhý, ostrý. O to, co si to stavěl, odrazí zpět na útočníka? No tak to víš. Tak teď už nemám úplně šanci. Sice jsem bez kašičky, ale to jsem taky zapomněl, to asi bude hrát taky klíčovou roli. Tak teď už nezbývá než fakt ale zautočit. Protože já nemám už nic, jako 540 jídla, to už bych vyloženě nechal fakt na tu obranu. Tak pojď psychopate, poslední pokus si na tebe dám, myslím si, že teď si dojezdil. I'm afraid we've ran out of time. It doesn't matter if the nest isn't perfect. Run the experiment, then clear out the specimens and bleach the equipment. Yes, I know. I'm doing it. And when you are finished, I think we should have a word about your conduct around the laboratory. Protože ty jsou prostě nejvíc. What was that? Nothing. Starting the experiment. Good. Let me know when you have a result. No, my v konce zase říkal, co tady, to je tady aura, tu. Okay, a pojď, půz mě. Neříkej těch 61 dnes kolí, jak... ...joining me for the ultimate test, the real final experiment. The loser will be relegated to the waste disposal.
Tak, já musím opatrně na ten jeho pokus. To znamená, že vyjde štěrka. Následovaná dvojkou. Trojka počká tady hned. U vstupu. Tak, jdeme do nich, Hlava ne hlava. No a dvojku hned stáhnu pryč. I wonder which is more effective. Things seem a little too easy. Zdrejte. Perhaps I should level the playing field. V pohodě, to jsme ustáli jak blázen. Pojď a Gianty. Teď to musí prostě klapnout. Štěrka počká v záloze. Dobrý, jako tohleto uskupení se mi líbí. Tohleto uskupení vypadá nadějně a teď to musíme hlavně všechno pozbírat. To znamená, kdybych se dal jedničku. Ne, co jsem to udělal? Čtyřka je dobrá. Pojď. Likvidujte to. Spadaj, ale furt je to dobrý. To dobře vypadá, ale furt ještě do jejich strašnáctí, ale my už padáme. Dvojka se stáhne. Stejně tak čtyřka. Trojka už padá těžce. Trojka zde. Dvojka zde. Jednička, to nevím, kam jsem dal jedničku, jednička měla být úplně někde jinde, teď už to asi nebude zas tak. Ale jo, vypadá to dobře, pojď. Já jim dávám, sbírat to jídlo asi, protože ono to bude klíčový zase opět. Já už nemám. No jako ta vlna ustává, no odrazil jsem něco málo, ale. Bude to chtít ještě, ty bude ještě sofistiky. To jídlo zase došlo, on teď už potřeboval jídlo. Ty vojáci byli úplně k ničemu v podstatě, já rozeberu vojáky, že bude to kombinace. Tak vážení přátelé, já vám tady nastíním svůj finální pokus, protože těch pokusů bylo opravdu tolik, že jsem natáčel asi jednu hodinu, no to je jedno. Zkrátka, výsledný pokus finální, který si teda rozebereme pomocí elektronické tušky. Už mě fakt nebavilo 20. video komentovat tím způsobem, to se v podstatě nedá. Opravdu česká hra a tady to výzva toho Formicalia číslo 3, to mě teda vystali z vlasí hrůzou. A trošku jsem tady u toho strávil pár dní, asi dva, ale dlouhý večery. Takže jdeme si to postupně rozebrat. Nakonec teda se to podařilo a my můžeme postupovat dál zase našima mravencem a formikáliema postupně dál. Takže strategie moje na tuto poslední finální bitvu byla naprosto jednoduchá, takticky easy. Je to fakt těžký, je to furt o tom, že královna, oni mě napadnou, že jo, pak se tam spustí ten speciální, že se vám vlastně, když královna dostane míň jak 70% životů, se dostane, tak se vlastně líhnou všechna vajíčka najednou a chvíli máte to královský vojsko jakoby a má to 300 sekundový cooldown, no, takže s tím je tam, takže to si tam furt jakoby hrajeme, on zautočí, spustí ho, že jo, pak mu trošku zase ta armáda se stenčí a je to takový furt dokola, bylo to opravdu těžký, ne nějakou strategii. Ještě jsem musel navíc si teda udělat misi bokem, abych měl dostatek jídla, protože jsem se rozhodl, že to je víceméně o tom jídlu. Tady jsem si udělal pořádnou zásobu jídla, necelý 3000 a šel jsem na to, ale to už byla jasná věc.
Volba číslo jedna, nejlepší je se schovat u té pyramidy, potažmo u těch kytek, protože jsou tam ty slepý uličky. Když se schováme do podzemí, tak on klepe do toho akvárka, protože nic nevidí, že jo, šílený vědec. To znamená, že tam vám zase umírají mravenci zbytečně. On je vůbec agresivní na ty naše mravence, on chce, aby jsme vyhráli, ale je agresivní. Podstatný je, že teda se musí člověk držet nahoře, takže ideální tady ty slepý uličky, nebo kde jsou úzký uličky, kde se toho vejde strašně málo. Tím jsem teda začal, tam jsem pokořil jeho první vlnu, to nebylo vůbec těžký, ještě mi zbylo i nějaký jídlo, no a šel jsem vlastně postupně do toho formikália. Tam jsem udělal takovou strategii, že jsem vlastně vojáky nechal v té komůrce jižní, to byla vlastně, nevím, jestli je to chyba hry, ale to byla jediná moje výhoda, díky tomu jsem to vlastně zvládnul, protože on mě v tu chvíli nechal vevnitř. Nevšiml si jich, já teda nemohu točit nic, ale byli tam a když byli vevnitř, tak on taky byl vevnitř. Nevím, bug hry, asi, řekněme. No ale tím pádem já ho držel v šachu, protože on byl vevnitř, ve formikáliu a já byl neškodný. Vědec jim tam občas schazoval ty semínka na jejich stranu, jenže vzhledem tomu, že on byl vevnitř, tak jsem si je mohl krásně vzít. Tím jsem si doplňoval vlastně svoje vojáky, no a potom v té největší intenzitě jsem ho samozřejmě sesekal. Ale řeknu vám, byla to fakt jízdica. Uvidíme, máme tam před sebou ještě teda dvě ty formikály a poslední výzvu, nevím, určitě si to zahraju, ale jestli to budu točit, opravdu nevím, taky chci něco nechat, taky ať si člověk, když si tu hru koupí, nebo eventuálně dát nějaký podnět ke koupí té hře a neukazovat úplně všechno. Takže možná konec série, možná se ještě k tomu vrátíme, uvidíme, těžko říct. Možná jestli zase z lajky, ohlasy, to všechno dělá své. Tato hra je ale velice kvalitní titul a velice úžasná. Díky moc, že jste to zase tady zkousli, strávili, já se budu těšit u dalšího videa, ať už z Brouků nebo z jakýhokoliv jiného. Podpořte tento kanál, budete dobří, uděláte dobrou věc a budete vysvěceni. Mějte se krásně, užijte života, Broukům zdar, mravencům zvláště a příště. Čau.